Takže jedeme ze tmy do světla a kolik je? Je dobrý čas, jedeme zase do Hradce s největšíma. Na kupán, konečně. Vakavy jsou tady. Gangsters, motherfuckers. Ještě tady vaše slečna, naše nejdobře. Jedem. Kačko, ty tam máš vajca, to budou malý kačata, no a nevybral jsi tady moc hezký koupálo. Ty jo, jsme tady, vánoční strom tady ještě máš. Náš gang. Gangbang. Rychle! Thank you.
Párek s rohlíkem, tady se šetří palivo. Tačit zpátky. Yeah.
Oh.
Yeah.
servisy, vizitky. Hašení toho, prosím vás, opatrně jezdíte. Děkuji, děkuji za hášení. A je. To je guma, no jedem. Zoomovalo se mi žádný dámský pozadí. Pěkně slyším, já pěkně slyším. Arnold! A jdeme domů. Už se s vámi louším. Byl to pěkný den, moc se nám tu líbilo. Yeah.